jaké prostředky je vhodné používat v reklamě a které už jsou za hranou. Tyto otázky znovu rozvířila reklamní kampaň humpoleckého pivovaru, která využila obrázků tzv. Pin-up girls. Pin-upky byly hodně populární v 50. letech, kdy sériové obrázky dívek pouze propagovaly určité zboží a společnost je vnímala jako sex symboly. Organizace upozorňující na sexismus v reklamách, Stínová rada pro reklamu a další iniciativy poslali spolumajiteli pivovaru Stanislavu Bernardovi otevřený dopis. V němž ho vyzývají, aby kontroverzní billboardy stáhnul, což on ovšem odmítá. Od mikrofonu zdraví Veronika Sedláčková. Pro a proti. A naše pozvání přijali právě spolumajitel, také spoluzakladatel pivovaru v Humpolci Stanislav Bernard. Dobrý den. Dobrý den. A Petra Havlíková z neziskové organizace Stínová rada pro reklamu, taky členka hnutí Nesehnutí. Dobrý den. Dobrý den. Prosím oba, pokud možno, o krátkou odpověď. Nejprve vy, pane Bernarde, jestli uvažujete o tom, že by bylo dobré stáhnout ty kontroverzní billboardy, o kterých je řeč, ty pin-up girls na těch billboardech. Neuvažujeme. Neuvažujete. Neuvažoval jste o tom, že by to třeba prospělo něčemu kultuře? Ne, nikdy. Nikdy. Ani na vteřinu. Stejná otázka na Petru Havlíkovou, je-li podle ní na místě, aby ty billboardy zmizely? Tak my bychom to samozřejmě ocenili, nicméně taky bychom ocenili, kdyby se třeba ještě vyvinula nějaká další řada, ve které se to posune tak, že už tam nebudou ženy znevažovány. Takže není úplně nutné, aby byly staženy tyto, ale je možné ještě pracovat třeba na nějaké budoucnosti. Myslím si, že stáhnout ty billboardy vlastně je strašně těžký krok. A rozumím té pozici, že to jako nechce pan Bernard udělat. Pane Bernarde, když tady říká paní Havlíková, že tedy ne úplně stáhnout, to by byl asi příliš radikální krok, velmi nejednoduchý, tak jestli uvažujete třeba o nějaké další řadě. Víme, že se ta edice postupně vyvíjela. Teď jsme u takzvané feministické edice, na které je sice dívčí tělo, ale vaše tvář, která propaguje pivovaru Bernard. Já jsem chtěl ještě říct, že stáhnout billboardy není strašně těžký krok. Ono se to dá udělat, ale museli bychom vědět proč. Já proto nevidím jediný důvod. Pokud bychom ten důvod cítili, tak bychom to klidně udělali. Teď už nemá smysl se tím zabývat, protože je konec měsíce, ale jak říkám, tady nejde vůbec o to, jestli stáhnou nebo nestáhnou. Tady si myslím, že se bavíme o mnohem hlubší věci, než je jenom reklama na pivo. A já jsem, vidím, že paní Havlíková přikivuje, souhlasíte. Tady je asi na místě říci, proč požaduje organizace Stínová rada pro reklamu, aby přehodnotil Stanislav Bernard svou reklamní kampaň na pivní speciály. No, asi právě myslím, tak jak se to formuloval, že je to mnohem hlubší problém. Ano, to jste říkala. A to mi právě přijde, že je to přesně to, co říkáme i my. A vlastně chceme se bavit o tom širším společenském kontextu. Vlastně nejde o tu jednotlivou reklamu, ale jde o to, vlastně, jaký jsou významy za ní. Takže opravdu nejde o to jednotlivý, ale to si myslím, že máme docela společné. A paní Havlíková, co je tedy za ní? Co je za touto reklamou? Podle vás je tedy nutné ji nějakým způsobem korigovat, tak proč? Korigovat tuhle konkrétně reklamu nebo reklamu obecně? No, co je za ní? Když pořád mluvíme, že je to hlubší, že je něco zatím, tak co vám vadí nejvíc? No, vadí nám reklama, ve které jsou ženy vlastně pojímány jako objekt, kde jsou ukazovány jenom jako věc, jako nějaká k použití, což na té reklamě je třeba vidět tím, že to nejsou aktivní uživatelky piva, jsou tam prostě kreslené ženy, jsou zmenšené, nejsou jako kdyby proporčně to pivo a ta žena jsou stejně velké. Samozřejmě jsou zobrazené i nějakým způsobem sexualizovaně a u některých z nich je vyzdvihnutá barva pleti. Což jsou všechno společenské problémy, diskriminace na základě pohlaví, diskriminace na základě rasy, který si myslíme, že v té společnosti je potřeba zacházet velmi opatrně, respektive samozřejmě, aby diskriminace nebyla, ale i v tom symbolickém zobrazování, aby si to společnost uvědomovala, jaký může mít důsledky nějaké obrazy ve společnosti. Takovéto zobrazování ženy, tedy, pane Bernarde, slyšíme ty výhrady směrem k sexismu, rasismu, tedy diskriminaci na základě pohlaví, na základě pleti, což podle paní Havlíkové může podporovat tyto fenomény ve společnosti právě vaše reklamní kampaň, a proto se znovu ptám, jestli jste uvažoval o tom tímto směrem, že by bylo dobré ji korigovat. Proto, ne, o čem teď mluvíme. Ne. Neuvažoval a nebudeme ji korigovat. A podle vás tam nic takového, o čem teď mluvíme, není? Ptám se na váš názor. Je to asi tak, že každý v té reklamě může vidět to, čím žije nebo jak vnímá realitu světa. My vnímáme realitu světa jako hezké místo. Je to hezké místo k životu a hezké místo k tomu, aby život mohl být hravý. A vidět zatím, že třeba s některým pivním speciálem nebo specialitou je spojena dívka tmavé pleti. Já vnímám, že na světě jsou lidi všech barev. A naopak, kdybychom použili jenom dívky světlé pleti, tak by to mohlo být vnímáno jinou skupinou lidí jako diskriminace těch lidí té barvy pleti. Stejně tak v tom nevidím sebemenší náznak sexismu. My jsme byli skutečně osočeni před těmi 2 lety poměrně velmi ostře na Facebooku, že jsme rasisti a sexisti. Nejsme ani jedno, ani druhé. A jak jsem řekl, prostě neuvažujeme vůbec o tom, že bychom tuhle reklamu jakkoliv měnili. Pokud říkáte, je možné, že se vyvine dál, to skutečně nemůžu vyloučit. Ale jak se vyvine, to ví sám Pán Bůh. Nebo vy, protože jste zadavatel. Jenže ani já to teď v této chvíli ještě nevíte. Když, pane Bernarde, ještě u toho zůstanu, říkáte, a je jistě pravda, že na světě jsou lidé různých barev pleti a není dobré se soustředit pouze na jednu. Tak pokud je u pivního speciálu tmavé barvy napsáno černá 12 a u toho odhalená žena, tak ani to vám nepřipadá za hranou. No vůbec ne, protože ta žena na první pohled má 25 nebo více let. To je 12, jako to máte to samé, to byste mohla vlastně takhle pojmenovat každé z těch piv, protože všechny jsou pod 15. Paní Havlíková... To je prostě, promiňte, ale to je skutečně, že to je oslý můstek, to je nesmysl. Paní Havlíková, když pan Bernard říká, že záleží na tom, jaký má kdo pohled na život, na svět, že když má hravý, dejme tomu pohled, nebere věci tak vážně, tak v tom nevidí problém. Není váš problém to, že se jaksi berete příliš vážně jako žena? Třeba. Jako jestli si myslíte, že mám svoji důstojnost? To já nevím, já se ptám, protože tady bylo řečeno, určitě, že to záleží na tom, jak se kdo dívá na svět, na život. Určitě jako vážně problém. Jako v rovině nějaké lidské důstojnosti a, nebo právě otázkách diskriminace, tak jsou to pro mě určitě vážné otázky, ve kterých jako se vnímám vážně. Nicméně myslím si, že z aktivit například i Nesehnutí je docela zřejmé, že my si často děláme legraci sami ze sebe. My jsme s kolegyní napsali parodický článek a nechali jsme se u toho vyfotit nahé s titulkou Jsem hnusná feministka. Takže my jak kdyby jako nějakým způsobem se snažíme reflektovat to, jak v té společnosti fungovat a snažíme se to reflektovat někdy i sarkazmem. Takže bych neřekla určitě, že nám chybí nějaký nadhled. Ale co se týká, ještě bych se vrátila k té otázce rasy, protože myslím si, že právě spojení to, že jsou u všech speciálů, které jsou tmavé, ženy s tmavou barvou pleti a je u toho napsaný ten nápis tmavá nebo černá, je právě ta redukce na objekt té ženy, respektive toho člověka na základě jeho barvy pleti. Takovýmhle způsobem funguje rasismus, že vezmete a na tom člověku zvýrazníte jedinou věc, jeho barvu pleti. A pokud, já jsem měl i jinou reklamu v prasátečku, to byl nějaký nápoj. Sexistické prasátečko, což je taková negativní soutěž o ty nejvíc sexistické reklamy pro posluchače, kteří ještě neslyšeli. Prosím, můžete pokračovat. A měli jsme tam reklamu, kde byl nějaký nápoj a byl tam jako stylizovaný obrázek jako nahého černouška a bylo to Jsem sladký, nahý, černý a bez. To je opět kdyby jako redukce toho, že na tom člověku je důležitá ta barva pleti. A my samozřejmě jsme za to, aby byla pestrost v reklamě, aby byla i pestrost těch lidí zobrazovaná. A proto jsme se taky zastávali například v kauze, když byl v letáku vyobrazený muž černé barvy pleti a zvedla se vůči tomu vlna nevole, tak jsme samozřejmě byli na straně toho, že to je úplně normální. Tak, Stanislav Bernard se hlásí o slovo, chce reagovat. Já jsem chtěl jenom podotknout, že my jsme, pokud jsme něco zvýrazňovali na té ženě, tak to byla její krása. Proč je žena, u které zdůrazňujete krásu, vedle piva a má propagovat pivní speciál? Já bych se spíš zeptal, a proč ne? No a já se ptám, proč ano, protože vy jste zadal tu reklamu. Nám to tak přišlo, že to je v pořádku a líbilo se nám to, proto. Jak to souvisí s pivem? My máme řadu kampaní, spousty kampaní za těch 26 let a jedna z kampaní se jmenuje Pivo jako šperk. A tam vlastně pivo vystupuje v roli šperku. Je zmenšeno do detailu a zdobí jak mužská, tak ženská těla. Takže vlastně já v tom skutečně nevidím sebemenší problém. A nechci se odvolávat na to, že víc než 90% těch příspěvků v diskuzích bylo velmi pobavených a obrovská spousta z těch lidí, kteří tam psali, byly ženy. A fandili nám úplně stejně jako muži. Takže já tady skutečně nevnímám ten problém v rovině jakéhokoliv nepatřičného spojení piva a ženy, nebo piva a ženy s mou tváří, ale já to vnímám rozhodně více v té rovině vnímání světa, jak už jsem říkal na začátku. Posloucháte pořad Pro a proti, tentokrát s majitelem pivovaru Stanislavem Bernardem a členkou organizace Stínová rada pro reklamu Petrou Havlíkovou. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Premiéra každé všední dopoledne po 9:30 na Plusu. Abychom si teď možná vysvětlili základní pojmy a rozuměli si tak všichni tři okolo jednoho stolu, možná i posluchači, kteří nás poslouchají, co je sexismus podle vás, paní Havlíková, jako ta definice? Já už jsem to i naznačila, je to cizí slovo, nicméně v češtině je to ekvivalent, je tomu diskriminace na základě pohlaví. A co se týká sexismu v reklamě, tak je to samozřejmě širší pole, projevuje se například i používáním stereotypů vůči mužům a ženám, nějakým jejich ponižováním, ale jedním samozřejmě z těch nejčastějších projevů sexismu v reklamě je použití ženského nebo mužského samozřejmě těla jako objektu, který nesouvisí s tím nabízeným produktem. Samozřejmě je to poměrně jako náročná problematika, která se vždycky musí vnímat kontextuálně a i malá kontextuální změna se v podstatě může změnit vyznění celé reklamy nebo vnímání celé reklamy. Proč je to špatně použít ženu? Třeba u pivních speciálů, když říká pan Bernard, že tím oceňují krásu ženy. Já bych na to měla kdyby dvě roviny argumentů. Jeden je z hlediska toho, jaký vliv to má třeba na společnost, nebo jaký vliv to má na ženy. Já neříkám, že jenom samotná jednotlivá reklama může za to, že ve společnosti například přibývá poruch příjmu potravy. To rozhodně ne. Ona se jenom může kdyby podílet na tom toxickém kulturním prostředí. A opravdu ty výzkumy ukazují, že v současné západní společnosti, myslím, že byl americký výzkum, až 93% žen nenávidí svoje tělo. Jak kdyby dojdou do toho, že ty obrazy, které kolem sebe vídejí, jsou jiné, než je jejich tělo a nenávidí se. A my bychom chtěli právě, aby ten svět byl veselé a krásné místo, kde se opravdu ty lidi mají rádi a bytostně chtějí ukazovat svoje těla, protože se srovnávají. Ano. A rovněž Světová zdravotnická organizace, tak z jeho výzkumu vyplývá celosvětově, že jednou z nejčastějších příčin sebevražd mladých žen a dívek je právě tlak na jejich vzhled a to, že nejsou vyrovnaný s tím, jak vypadají. A opět neříkám, že za to může jenom reklama, neříkám, že za to může určitě reklama pana Bernarda. To si v žádném případě nemyslím. Zapadá do kontextu toho, jak vnímáme stereotyp možná statusu muže ženy. To, jak funguje žena ve společnosti, muž ve společnosti. Pane Bernarde, i když, jak říká paní Havlíková, jediná reklama určitě nedělá v hlavách žen jediná nepořádek nebo nepřivádí je do situací, o kterých mluvila. Ale přesto, když zadáváte reklamu, zamýšlíte se i nad tím, jak bude působit v tom veřejném prostoru. Já myslím, že máme takovou intuici a jsme schopni to úplně přirozeně posoudit. A teď, když říkáte tady, my, už po několikáté... Mě by jenom zajímalo, když říkáte my, o kom mluvíte. Já mluvím o nás, jako o lidech v pivovaru. Tak, dobře, jenom to jsem si chtěla vysvětlit. Vy jste zmínila bulimii a anorexii. Naše dívky v reklamě rozhodně jako bulimičky, ani jako anorektičky, ani vzdáleně nevypadají. Takže jako... To v žádném případě není ten problém. Já se vás v žádném případě nechci dotknout, ale nesdílím vaše vidění světa. A ty reakce těch žen, které jsem měl možnost slyšet, číst, přímo osobně a tak dále, jsou přesně opačné než vaše. A pak jsou tady reakce žen, které jsou naopak rozezlené a je to například majitelka kreativní kanceláře Michaela Thompson, která se spolupodílela na té vaší kampani tím, že poskytla ilustrátorku těch pinapek, těch dívek, řekněme v retrospektivě v těch 50. let a píše, že se od toho distancuje, protože nechce, aby se ženské tělo spojovalo s pivem, aby bylo prodáváno nebo nabízeno jako produkt. Mluvili jste s ní o tom? Víte, ona tady není, tak bych se o ní možná i nerad bavil. Já mám takovou zásadu... konkrétní žena, které se to nelíbí. Vy mluvíte o těch, kterým se to líbí, proto se ptám. Já mám takovou zásadu, že když o někom mluvím, tak by u toho měl být. A skutečně... nechci se prostě vyjadřovat o ní, protože mám na ní svůj názor a nechci přilévat oleje do ohně. Ten názor tedy asi není úplně dobrý. Není dobrý, skutečně není dobrý, protože my jsme s ní jednali naprosto korektně, ona věděla o všem, uzavřela s náma řádnou smlouvu, my tu smlouvu jsme dodrželi, za dílo jsme ji zaplatili a teprve poté, co to bylo zveřejněno, tak ona se začala ozývat. Říkám, nepovažuji to za korektní, rozumím, a nechci se o ní dál bavit. Souhlasím, pojďme k tomu, že těch žen je opravdu víc, nejenom ona, a cítí se být poškozené na své důstojnosti, alespoň podle těch veřejných reakcí, které i já jsem byla schopná najít v otevřených zdrojích. Připouštíte si, že se někoho může ta reklamní kampaň takto dotknout? Určitě, určitě. Ale mě by zajímalo, kolik těch lidí je a kolik je těch lidí, kterých se nedotkne, protože když si vzpomenu na tu anketu, která byla na iDnes, jestli ta reklama vadí nebo ne, tak vadila necelým 4% lidí. Ukažte mi další reklamu, která je takhle nekontroverzní. Petra Havlíková se hlásí o slovo. Já jsem jenom chtěla říct, že vlastně jako je dobře, že jsme se tu potkali ve studiu, protože vlastně můžu jako být tou zástupkyní někoho, komu to vadí. Já bych neřekla, že kdyby ponižuje ta reklama mě, nebo že bych byla rozlobená na ní, to jsou třeba slova, která bych já nepoužila. Jenom jsem vlastně chtěla využít tady té možnosti, že tady můžeme spolu o tom mluvit. A co se týká té vlastně ankety na iDnesu, já úplně jsem stotožněná s tím, nebo srozuměná s tím, že ve společnosti jsou na tuto reklamu a na všechny reklamy nebo na sexismus v reklamě různé názory a že 4% vám třeba nepřipadají jako tak vysoké číslo, ale podle samozřejmě starých výzkumů, ale i lidí s heterosexuální orientací jsou ve společnosti 4%. Znamená to tedy, že vlastně na ně ta společnost nemá brát žádný ohled. To vlastně takhle to necítíme a když se jedná o jiné téma, tak najednou to cítíme, že to procento je nějakým způsobem zanedbatelné. Já samozřejmě nepovažuji ani tu anketu na iDnesu úplně za reprezentativní, je to názorové médium, ale tohle mi tak napadlo. A jaké procento, pane Bernarde? Můžu se zeptat vás, a nepřipadá vám, když se na to podíváme z opačného hlediska, přesně opačný problém, že 4% lidí mají, omluvte mě, ale řeknu, použiji slovo, znásilňovat 96% zbývající populace, která s tím nemá sebe menší problém, naopak vítá to a bylo tam tolik reakcí, že už dlouho jsem se tak nepobavila a prostě nejlepší reklama, jakou jsem kdy viděla a podobně. A tady skutečně, to bylo taky, já to řeknu úplně nahlas, protože jste na nás zaútočili před těmi 2 lety a velmi nevýbíravě a ostře, tak upřímně já jsem s vašima reakcemi i počítal, že budou i letos. A vlastně, když... Takže jste to udělal schválně? Částečně ano. Abyste provokoval? Možná taky. Proč? Protože jsem rád, protože rád žiju ve společnosti, která je skutečně svobodná a ne přešněrovaná všemi možnými byrokratickými a jinými předpisy. Máte pocit, že vás šněruje jiný názor? Jiný názor mě nešněruje, ale stačí se podívat za hranice směrem na západ, kde už lidé mají strach použít třeba nějaké ustálené řečení, že budou považováni za... Zůstaňme v tomto studiu. Máte pocit, že když se ozve několik lidí, že to zavání cenzurou? Ne, to rozhodně ne, ale mám pocit, že když se ozve několik lidí, kteří skutečně jsou velmi nahlas slyšet, používají nevybíravá označení, takže ta společnost, jak se stává čím dál víc takzvaně politicky korektní, abych použil slovo překorektní. Někdo by to třeba mohl nazvat diskuzí. Paní Havlíková, nesnažíte se ale o přílišnou regulaci, skutečně? Omezení svobody projevu? Já bych jenom spíš chtěla říct, že je pro mě velmi důležité, že organizace, které zastupují tady, bych se ráda za ně zaručila, že vůči vám třeba nevystupují příliš ostře, nebo rozhodně bychom nechtěli vystupovat nějakým způsobem nevybíravě, protože součástí vlastně toho našeho pohledu na svět je i respekt k jiným názorům, například k jiným názorům lidí, kteří považují tu reklamu za úplně v pořádku. Takže pokud měl pocit, že některá kritika byla nevybíravá a měl se třeba ten pocit konkrétně od některé z organizací, kterou zastupují, tak prosím, obraťte se na nás a klidně nám to řekněte. Já vám můžu klidně jednu takovou reakci ocitovat. A musí to být opravdu od nás. A než ji to ocitujete, paní tak já připomenu. Je od vás? Není. A teď, opravdu je to důležité. Já bych ráda připomněla posluchačům, koho poslouchají, protože už jsem jim to dlouho nepřipomněla, že je to Petra Havlíková ze Stínové rady pro reklamu a majitel humpoleckého pivovaru Stanislav Bernard. Když chcete vědět víc, Český rozhlas Plus. Tak pane Bernarde, vy jste měl po ruce nějakou konkrétní reakci, která vám připadá příliš přehnaná? Tak ze strany Stínové rady pro reklamu nebo hnutí Nesehnutí? Otázka je, co je přehnané, ale... No jako, právě, protože aby sám jste před chvílí řekl, že chcete provokovat. Hele, tady je reakce. Tak takovou prasárničku člověk jen tak nevidí. Tak to dokonale spojit sexismus s rasismem a ještě k tomu trošku pedofilní, dodat k tomu trošku pedofilní příchutě, opravdu umí jen Češi. Trochu jsem si ublinkla. Nekupovat. No a co to je? To je reakce přehnaná reakce, to je naprosto přehnaná reakce konkrétní ženy. Takže vy byste potřeboval, aby vlastně, kdyby ty lidi k vám přistupovali s respektem a podobně, tak my bychom ocenili, kdyby vlastně ty naše názory... Kolik vás je, prosím? Myslím, ve Stínové radě pro reklamu je nás cca 10, v Nesehnutí jsme cca 30 členný tým, ale to, na to myslím nezáleží a my stejně tak toužíme, aby lidé přistupovali s respektem k nám. Je možné tady říct prosté slovo? Ne. Tak v tom případě, já bych jenom na tomhle chtěla ilustrovat, že případem já jako nejsem schopná vlastně ilustrovat, jakých vlastně reakcí se dostává nám. Což je ta právě věc, která tu diskuzi hrozně dekultivuje. To máte pravdu a my se rozhodně nestotožňujeme s vulgárními příspěvky. Tak. A netěší nás, ale to jsou reakce vlastně na vaše kroky. Vnímáte to podobně i u těchto reakcí, které jste zde citoval? Asi ano. Když, pane Bernarde, se vrátím úplně k začátku, tak když říkáte, že oceňujete tím, že přidáte ženské tělo k pivnímu speciálu, její krásu, tedy podporujete pohled na ženu jako na sex symbol, je to pro vás to důležité? Ženská krása je pro mě obrovsky důležitá. Já teď mluvím o tom sexu, protože ten je z toho zná. Ty ženy jsou poloodhalené. Tam je jasné, proč, jak si u toho... Sex k tomu samozřejmě patří. Bez něj bychom tady ani neseděli. A je to, jak vidíte ženu a jak ji chcete propagovat ve veřejném prostoru? Je to váš názor, nebo je to snaha prodat pivo? Co se mi to teďka snažíte podsunout? Ale co je můj názor? Jestli vy se na ženu díváte jako na sex symbol, je to váš názor, nebo je to pouhá snaha prodat pivo, ta reklama? Já se na ženu dívám jako na nádhernou bytost. K níž patří i sexappeal, sex a všechno, co k tomu patří. Něha, mateřství, láska. A to tam toho je mnohem víc, než jenom to, na co se ptáte. Nemůžou se, paní Havlíková, zase některé ženy cítit poškozeny vaší kampaní, protože mají pocit, že přesně na to mají nárok, aby byly viděny, jak to teď popisuje pan Bernard? Ale my určitě nechceme, aby ženy nebyly vnímány nebo nemohly být vnímány jako krásné, aby nemohly být vnímány jako sex symbol, aby se nemohly cítit sexy. Naopak, my podporujeme to, aby se všechny ženy mohly cítit jako sex symbol a vlastně dělat si s tou svojí sexualitou, co chtějí. Ale já vlastně, jestli bych ještě mohla dokončit, já jsem předtím nestihla říct ten druhý argument toho, proč si myslím, že nepoužívat tyhle zjednodušené zobrazení žen jako objekty v reklamě. A to protože to nefunguje. A zrovna před 2 dny vyšel článek, který se věnuje jedné metastudii, která se zabývala právě zobrazením žen jako objektu v reklamách a zjistili, že to má neutrální až negativní vliv a například u reklam na Super Bowl, což je prostředí, které je vnímané opravdu silně maskulinizovaně, tak zjistili, že reklamy, kde byly právě použity ten princip sex sales, tak byly o 9% méně účinné. Tedy, než že sex prodává. Ano, než ty, kde to použité nebylo. Takže ono se opravdu i ukazuje z toho ekonomického hlediska, že tam funguje takzvaný upíří efekt. Lidi si tu reklamu zapamatují, koukají se na to krásné tělo, ale nezapamatují si například ten výrobek anebo ho nekoupí, což je na té reklamě samozřejmě důležité. Z toho obchodního hlediska máme tady majitele pivovaru, který to pivo prodává. Zaznamenal jste, že my neděláme nikdy ano. reklamu tak, že bychom čekali, že to bude mít okamžitý efekt. Vždycky děláme reklamu tak, že, nebo ne vždycky, ale prakticky vždycky, že vyjadřuje nějaké naše hluboké přesvědčení a hluboký názor, a za to čtvrtstoletí, co se na tom podílím, tak můžu říct, že právě tyhle reklamy byly vždy nejúspěšnější. Prodalo se víc piva, nebo zaujali? Tak my rosteme, co se týče prodeje piva, i když jsme pořád malý pivovar, tak rosteme asi 16 let v řadě. Mm-hmm. Krize, nekrize. Spolumajitel pivovaru Bernard Stanislav Bernard, taky členka neziskové organizace Stínová rada pro reklamu a iniciativy Nesehnutí Petra Havlíková byli hosty Pro a proti. Díky oběma. Nashledanou. Díky moc. Za pozornost děkuje Veronika Sedláčková.